Takže co říct k dnešnímu zápasu? Máme Velikonoce, přišla nedílka, bohužel v náš neprospěch. My jsme dneska měli trošku problémy se sestavou, máme nějaký zraněný hráče, ale na to já se nechci vymlouvat, nicméně měli jsme tady určitě nějakým způsobem předvést kvalitnější výkon, myslím si, že jsme tady měli bodovat, nicméně první polčas se odehrával, dejme tomu, byl celkem vyrovnaný, dostali jsme branku, naše šance, které jsme měli, tak jsme bohužel neproměnili, protože jsme byli nedůrazní před brankou soupeře. Do druhé poločas jsme nastoupili s tím, že nic není ztraceného, že se s tím zápasem dá samozřejmě ještě něco udělat, ale bohužel přístup hráčů byl takový, jaký byl a skončilo to tak, jak to skončilo, takže pro mě obrovské zklamání. Dnešní zápas se nám vydařil velmi dobře. Pro nás je to dost důležité vítězství, protože jsme teď měli ne sérii, ale dvojzápas porážky, nevydařený vystoupení doma s Královicema a nebodovali jsme ani v Chlupicích. A příští týden nás čeká výlet na Kopaninu. To znamená pro nás teďka velmi důležité vítězství, 3 body. Nadstavba je skóre nebo rozdíl ve skóre. Vršovice mají vynikající obranu, nebo měli, nepotvrdili to v tomhle zápase, ale měli nejmenší počet obdržených branek. Myslím, že 5 gólů v zápase ještě neinkasovali, takže to je pro nás nadstavba a čistý konto našeho brankaře po dlouhé době je další věc, kterou je potřeba vyzdvihnout. No. Tak my jsme dneska spokojení. Šli jsme do zápasu s tím, že nám trenér dal nějaký úkoly. Bohužel, jak jste viděli, jsme neplněni ani jeden důraz fotbalovost. Prostě dneska tam vůbec nic nebylo. Dalo by se to říct jako prostě taková ostuda tady. Jim tam padlo už všechno a nám bohužel vůbec nic. Tohle utkání pro nás bylo velmi prestižní, už jenom z toho důvodu, že jsme minule v podstatě nedokázali vyhrát v Chlupicích, co jsme si strašně přáli a po opravdu jako špatným výkonu bych řekl, jsme tam vyšli bodově na prázdno a potřebovali jsme se proti Vršovicím prosadit naplno, což se nám povedlo, jsme za to hrozně rádi, vítězství si vážíme. Domáci šli za vítězstvím prostě lépe, důrazněji, dostali se do šance, ty šance proměňovali a proto zaslouženě vyhráli. Já jim můžu akorát pogratulovat. My jsme k tomu do toho zápasu nedali vůbec nic, co by mělo signalizovat, že hrajeme, že jsme mužstvo na druhém místě tabulky a ještě navíc, že kopeme pražský přebor. Jo. Prostě výkon špatný. Tak co se týká naší úspěšnosti v domácích zápasech, tak na podzim nebyla moc dobrá, zatímco na jaře se nedá říct, že bychom byli nějak mimořádně neúspěšní. My jsme doma porazili Háje a prohráli jsme akorát s Královicema. No. Tak samozřejmě po Kopanině, kde jsme předvedli si myslím, že excelentní výkon, tak jsme si mysleli, že v těch dalších zápasech, že to asi půjde samo, nebo já si to nedokážu dost dobře vysvětlit. Bohužel pak přišly ztráty s týmy ze spodu tabulky, pak přišla utrápená výhra s Meteorem, no a dneska jsme dopadli, takže prostě my čtvrtý zápas po sobě jsme hráli velmi špatně a prostě tak to je, s tím momentálně asi nic neuděláme. My doufám, že k záchraně kráčíme a díváme se spíš na vršek tabulky, ale že bychom byli pohodově a jistě zachráněni, si nemyslíme. Na to potřebujeme ještě bodovat v další zápase. No, měli jsme cíl udržet se do první pětky. Já doufám, že se to podaří, ale s těmhle výkonama jako trochu pochybuju, protože se na nás tlačí další dobrý soupeři. Teď už pražský přebor docela vyrovnaný. Vyrovnaná kategorie, takže jak říkám, musíme se zvednout a jít dál. Přáli jsme si v minulém kole se dostat na pozici nejlepšího nováčka před Chlupice a tam jsme prohráli a Chlupice nás porazili i v podzimním domácím utkání, takže pravděpodobně to jejich postavení nad náma z tohohle pohledu zasloužený a my se budeme snažit, aby jsme ještě do konce soutěže se dostali nejenom nad Chlupice, ale nad další mužstva, které jsou nad náma. Euforie tady samozřejmě je, ten postup si zasloužíme, je tady fantastická parta, je tady skvělý areál, jsou tady lidi, kteří tomu fotbalu dávají
řeknu, víc, než by museli, a všichni to dělají rádi. A myslím si, že Střešovice do pražského přeboru patří stoprocentně a dokonce si myslím, že by mohli hrát i na vyšších příčkách, než v tuhle chvíli jsou. Jestli to...